Máme se posunout? I Syna, i Ducha Svatého. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Skrze Krista, našeho Pána. Vítám vás na bohoslužbách slovy žalmu 67. Kéž je nám Bůh milostiv a dá nám požehnání. Kéž nad námi rozjasní svou tvář. Ať je známa na zemi tvá cesta mezi všemi pro národy tvoje spása. Kéž ti Bože lidé vzdají chválu. Kéž ti vzdají chválu všichni lidé. Amen. Osaďme se a tento 67. žalm budeme teď také zpívat. Píseň číslo 67.
učme se chodby. Panovníče Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův, Jákobův, náš milostivý Otče Ježíši Kristu, prosíme, buď i nám milostiv a i nám dej své požehnání. Rozjasni nad námi svou tvář, ukaž se nám a dej nám poznat, že ty se na nás usmíváš. Vždyť tvé myšlení s námi je o pokoji a o radosti. Dej, ať poznáme toto tvé myšlení a ať v něm nalezneme i pro sebe radost a pokoj. Dej, ať poznáme cestu, po které nás chceš vést. Veď nás po této cestě. Dávej nám ji poznávat a dávej na ní přivádět i druhé. A především pak dej, ať ve všem našem myšlení, mluvení, jednání si ty chválen a oslavován, vždyť ty jsi hoden chvály a oslavy. Děkujeme ti za tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, tvé vzkříšení nám ukazuje, že ty jsi silnější než všechna zloba v tomto světě. A tak tě prosíme, dej nám to i dnes poznat, že se není čeho bát, vždyť ty před každým z nás otevíráš cestu do Božího království. Dej nám, prosíme, svého svatého ducha, nám i všem dalším, kteří dnes ještě kde budou hledat tvoje slovo. Duchu svatý, dej, ať zázrak letnic, zázrak společenství, zázrak vzniku církve prožíváme i my zde. Tobě, Bože, Otče i Synu i Duchu svatý, buď sláva na věky věku. Amen. Amen. Čtení ze skutků apoštolských, posaďte se, protože ty příběhy se lépe poslouchají v sedě. Od minule už víme, že apoštol Pavel ztroskotal na jakémsi ostrově, naprkne na troskách lodi, se všichni dostali na břeh živy a zdrávy. A skutky apoštolské poslední kapitolou 28. pak končí. Poslyšme skutky 28. kapitola. Když jsme se zachránili, dozvěděli jsme se, že se ten ostrov jmenuje Malta. Domorodci se k nám zachovali neobyčejně laskavě, zapálili hranici dříví a všechny nás k ní pozvali, protože začalo pršet a byla zima. Když Pavel nastíral náruč krastí a přiložil na oheň, zakousla se mu do ruky zmije, která prchala před žárem. Jakmile domorodci uviděli, že mu visí na ruce had, říkali si mezi sebou, ten člověk je určitě vrah. I když se zachránil z moře, bohyně odplaty nedovolila, aby zůstal naživu. Ale Pavel se třásl hada do ohně a nic zlého se mu nestalo. Oni čekali, že oteče, nebo že najednou padne mrtev. Když to však dlouho trvalo a viděli, že se s ním nic neděje, začali naopak říkat, že je to nějaký duch. Blízko toho místa měl své statky správce ostrova Publius, který nás přijal a tři dny se o nás laskavě staral, jako o své hosty. Publiův otec ležel s horečkou a u plavic. Pavel přišel k němu, pomodlil se, vložil na něj ruce a uzdravil ho. Potom začali přicházet i jiní nemocní z ostrova a Pavel je uzdravoval. Štědře nás obdarovali a když jsme měli odjíždět, přinesli nám, co jsme potřebovali na cestu. Po třech měsících jsme vypluli na alexandrijské lodi, která přezimovala na ostrově a měla jako znak křížence. Dopluli jsme do Syrakus a zůstali tam tři dny, odtud jsme pluli podél pobřeží a dorazili do Regia. Na druhý den začal vát jižní vítr, tak jsme už za dva dny dokončili plavbu v Puteolech. Tam jsme se setkali s bratřími a ti nás prosili, abychom u nich zůstali 7 dní. Odtud jsme šli do Říma. Tamnější bratři dostali o nás zprávu a přišli nám naproti až ke třem hospodám, někteří pak až k Apijovu tržišti. Když je Pavel spatřil, vzdal díky Bohu a nabyl odvahy. Když jsme přišli do Říma, dostal Pavel dovolení, že může bydlet v soukromém bytě s vojákem, který ho bude hlídat. Po třech dnech pozval k sobě významné židy a když se shromáždili, řekli jim, bratři, já jsem už v Jeruzalémě byl vydán jako vězeň do moci Římanů, ačkoliv jsem neudělal nic proti židovskému národu, ani proti obyčejům našich předků. Římané mě vyslýchali a chtěli mě osvobodit, protože nejsem vinen ničím, za čím zasluhoval smrt. Avšak židé se proti tomu postavili. Tak mi nezbylo, než odvolat se k císaři, ale ne proto, že bych chtěl žalovat na svůj národ. Z toho důvodu jsem vás pozval, abych vás mohl spatřit a mluvit s vámi. Vždyť jsem v těchto okovech proto, co Izrael doufá. Oni mu odpověděli, my jsme nedostali z Judska žádný dopis, ani nikdo z bratří nepřinesl o tobě žádnou zprávu, ani o tobě nikdo nemluvil nic špatného, ale rádi bychom slyšeli, jaké je tvé smyšlení, nebo je nám známo,
že všude jsou proti této sektě. Určili mu den a přišli k němu ve velkém počtu. Od rána do večera k ním hovořil a vydával svědectví o Božím království. Přesvědčovali o Ježíšovi, důkazy z Mojžíšova zákona z proroků a jedni se jimi dali přesvědčit, druzí nechtěli uvěřit. Pak odcházeli rozdělení mezi sebou a Pavel jim řekl jen toto: Duch svatý dobře pověděl vašim předkům ústy proroka Izajáše. Jdi k tomuto lidu a řekni mu, budete stále poslouchat a nepochopíte. Uspavičně budete hledět a neuvidíte, neboť srdce tohoto lidu otupilo. Ušima nedoslýchají, oči zavřeli, takže očima neuvidí, ušima neuslyší, srdcem nepochopí a neobrátí se a já je neuzdravím. Vězte, dodal Pavel, že tato boží spása byla poslána pohanům a oni ji přijmou. Pavel zůstal celé 2 roky v najatém bytě a přijímal všechny, kdo za ním přišli, zvěstoval Boží království a učil všemu o Pánu Ježíši bez bázně a bez překážek. Tolik slova prvního čtení. Budeme pokračovat písní 632. 632. Neskládejte v mocných naději. Neskládejte v mocných naději, cíle jejich.
bratři a sestry, Štěpán a Lenka Mandlerovi požádali o křest svého syna Šimona. Jan Brokola a Magdalena Mandlerová požádali o křest svého syna Samuela a Marek a Nikol Mandlerovi požádali o křest svého syna Matěje. A tak vás prosím, abyste přistoupili a zkusili se naštosovat tady dopředu. I s modry pochopitelně. Středověká teologie nad každým textem hledala čtyři různé významy. Historický, alegorický, morální a eschatologický. Hrozné, jak to pamatujeme. Historický, to je jasný, prostě historka z Pavlova života. Jestli se někdy, nevím, jestli jste byli na Maltě, nebyl jsem na Maltě, a možná se někdy dostanete, no, na Maltě, dostanete na Maltu, tak je tam dokonce socha, kde ten Pavel ztroskotal a maltský barokní malíř Francesco Zara tam namaloval obraz, takže možná se Šimon, Samuel, Matěj na tu Maltu dostanou, tak tam třeba ten obraz uvidějí. Dejte mi fakt vědět, budou vědět, co je ten chlapík, co je se drží nějakého prkna a plave zabalený do nějakého červeného zadiska. Takže historický příběh někdy z roku 55 po Kristu, tak prostě historka, která se Pavlovi stala. Po historickém významu význam alegorický. Jaké poselství to chce říct, tak si skrytě, tajemně pro naši víru. A poštol Pavel měl od Boha slib, že se dostane do Říma. A teď to by chtěli do Říma, ale jenom ztroskotá na lodi. A ještě k tomu uštkne ten had. Mohlo by to skončit? Ne. Pán Bůh mu to slíbil, že se do Říma dostane, tak pán Bůh slovo drží. Takže ani ztroskotání, ani zmije, nic na tom nezmění. Ten had je, to může být obraz, alegorie pro různé překážky, co se staví do cesty Božím plánům. Člověk se pokází různýma jedovatnostmi, hlavně od druhých lidí. Ale ten příběh nám alegoricky chce říct, pán Bůh má Šimona, Samuela i Matěje rád a nikdy se jich nevzdá. Žádný jedovatnosti tohoto světa nebudou silnější než Boží láska. A my ji vyjádříme dneska nezrušitelným znamením křtu. Nedá se odekřtít, jako se nedá zrušit Boží láska. Historický, alegorický, třetí význam je prosím morální, snaží se nám ukázat, jak se máme chovat. Pavel byl uštknut ve chvíli, když sbíral dříví na oheň. Domorodci jim rozdělali oheň, ale Pavlovi to nedá, říká, tak já taky půjdu ještě na dříví, taky sám pracuje. Teplo ohně, teplo lidského zájmu a Pavel říká, tak to já taky se jdu starat o lidi. Nenechá se jenom posloužit. Já bych chápal, že byl prostě v šoku, když tam na břehu a kouká, je, ztroskotal jsem, je. A ne, on opravdu pracuje. Mohli propadnout vzteku, výčitkám, proč zrovna já, proč mě se tohle to děje, nikdy jsem nic zlýho neudělal. Tenhle ten obrazný jed lidského sobectví by mohl do sebe nechat vstoupit a Pavel to neudělá. Morální výklad říká, snažte se taky něco dělat. Šimon, Samuel, Matěj se mají naučit, že musíme pracovat, aby na tomhle světě bylo lépe. Jak říká lidová moudrost, člověk je příčince, pán Bůh ti pomůže. Historický, alegorický, morální, eschatologický, oblíbené. Něco, co nám chce říct o úplně konci věku, poslední věcech člověka. S Johnem Lennonem vyšlo to poselství vyjádřit citátem všechno dobře dopadne. A jestli to teď není dobré, tak to pořád ještě není konec. Přes všechny překážky potíže Pavel díky Bohu dosáhne svého cíle. A věřím, že teď je v nebi to nejlepší cíli našich cest. Takže eschatologický výklad tohoto příběhu nám říká, že ani ten, co v ráji, ten had, co dělat má, že slovem příkladem svýho života vést je k Ježíši Kristu. Přijímáte tuhle službu? Jestliže přijímáte odpověď,